Čus, jsem Švrikán, zkouším jako se s další Piginy z Minecraftu s Martinem. Ahoj. A dneska lidi budeme pokračovat dál, protože máme tady asi nejspíš pokračování kompletně toho příběhu, co jsme teda měli minule. Na což já jsem teda docela dost zvědavý, jestli to opravdu bude pokračování nebo ne, protože tady máme už press button to begin, takže rovnou to klidně můžeme dát. A jo, we escape the mall, ano. Utekli jsme z toho obchodáku. A prejdeme teda teď na train station, abychom chytli vlak. OK, máme tady auto. Jasně, cheat kniha. Aha. A nejspíš předpokládám, že asi odsud budeme muset asi utéct. No, uvidíme. Lidi, počkej, samozřejmě... tohle to je nádraží? No jakože vypadá to tak, jako asi jako jo, no. No jo, ale máš tady ty, Zvenku to vypadalo jako věznice. Dobře. Lidi, samozřejmě, pokud se vám bude video líbit a chcete další pokračování z Piginy, tak pokud bychom samozřejmě něco našli, tak určitě hoďte like, když teď bude 800 likeů, bude to paráda. Kámo, tamhle už je Pigina, už jde po nás, už jde po nás ten brácha do hajzlu. Ježiši Maria. Už to tady se pořádně rozjíždí, takže jdem se do toho vrhnout lidi, tady kouknu, aha, tak tam to otevřít nemůžu, nechceš mi říct, jo, kámo, tady potřebuji zrovna oranžovej, jo, a klíč. To je zrovna po mně. Dobře, no, tak já jdu dovnitř. Doufám, že tady nebudou tentokrát zase dva jako předtím a uvidíme, no, hele, jestli najdeš nějaký klíč, tak pak řekni zatím, jo, já jsem zatím nenašel teda vůbec nic. Tady... ale teda, co tady vlastně v rychlosti říkali, když jsme utekli z toho obchoďáku, že co se stalo s těma lidma v tom obchoďáku, musíme se na to pozornějiš podívat, ale nejdřív jsme se samozřejmě chtěli projet vlakem. Jo. A hele. Samozřejmě pod... A co to máte? Ten light blue, jenom pro info. No a cože jsi říkal ještě? No, že prostě jsme chtěli jít, že prostě ty si navrhl, že půjdeme radši na vlak, abychom se prostě svezli. Ne! Jo, abychom přesně tak. Chytili naš vlak. Jo, jinak použil jsem ten klíč nahoře, když půjdeš do těch, po tom schodišti vlevo, tak nahoře jsem otevřel dveře a tam by zatím něco teda mělo být, takže já tam ještě momentánečku jdu znova. Zrovna mě tam teda jako napadla ta druhá Pigina, jo, takže skvělý, viď? Takže, jo, jsem tady. Mám tady zelený klíč, jo. No má klasická zelená, jo. Není to žádná světle zelená nic, má přesně zelená, takže můžeme hledat zase nějaký další jiný věci tady. Tady je červený. Aha, sakra kámo, jdou po mně oba dva, jo, pro info. To jako fakt nejdobrý. No, super, já jsem mrtvej. Proč mi to přijde tady teďko daleko těžší, než to, co bylo předtím? Že prostě spavneš se strašně daleko za prvé a skoro nikam nemůžeš. Jako ta předělaná stanice Smíchova s tím vypadá zajímavě. Smíchova? Vážně, Martine? Smíchovi to teď předělávaj, ne? Já nevím. Hele, mám zelenou, tu jsem použil, jenom potřebujeme kladívko. Musíme někde sebrat kladívko, já jsem použil ten zelený klíč, ale jako je mi to k ničemu, že jo? Nebo kladívko, pardon, jak jsme měli minule, no, čím jsme dělali, dávali páčidlo. Klíč, páčidlo, to je ono, to co potřebujeme. Něco na záchodách? Je to možný, počkej, kouknu, jestli tady něco nebude. Ale na záchodech nemám nic. Jasný. Co tam máš? Jasný, ve vodopádu je tady takový menší vchodík. A tady to potřebuje drill. Aha. Takže tam ani nemusím chodit. Jo. Já jsem se tam akorát snažil vyplavat, protože jsem si myslel, že tam něco bude. Nebylo. Chápu. Hele, tak to je docela dost napr, teda se ti přiznám, protože momentálně tady jako nemáme vůbec... vůbec nic. Až na to, že jsem teď našel oranžový klíč. OK. Tady nahoře, vidíš ho? Jo. Tak počkej, já tam zkusím seskočit, jo? Ale počkej, tudy. Jo, to je pravda, tady to bude seskočit, no. Pokud to neseskočíš jako já. Sem? Ne. Mám ho, mám oranžový klíč. Kam můžem dát oranžový? Bacha, jdu za tebou oba. Já vím. Já prostě jenom pobíhám tady jak dement. Au. A našel jsem uhlí. Uhlí? Tady na komíně bylo uhlí. Aha, a to jsi mohl jako vzít, jo? Jo. Aha, tak. Já to uhlí hodím dolů aspoň, kdybychom to potřebovali. Jo, nice. OK, ale musíme teda najít něco s tím oranžovým, jo. Prostě on, to bude podle mě nahoře, já možná půjdu nahoru. Je to možný. A to je nějaký oranžový zámek třeba.
co tady, ne. Oranžová, prosím. Tady by oranžový možná... zámek. Kde by mohl být oranžový zámek? Ani tady třeba? Ne, taky ne. Nějaký nebo safe, nebo já, Martin umřel. Pokud samozřejmě nebudu padat. Tady otevřu dveře, jestli tady, mám bílej, jestli chceš. Bílej klíč? Jo, hele, já to vyhodím takhle ven, jdu, myslím, že dole zrovna teda jde, oni se otevřit, bacha, jo. Brácha jde po mně, takže já ho zavedu na záchody. Okej, okay, já jsem tam dolů, prosím tě, vyhodil ten bílej, jo. Dobře, jestli. Takže já jdu pro něho. A nebo, hočkej, hop, dám ten oranžovej, jo. Jo, počkej, oranžový vymůžka můžeš dát, tam je taková oranžová budka a tam to můžeš strčit. Ježiši, Maria, on furt jde po mně. Kde seš? Tvůj velký brácha to je. Hele, tady, Martě, otoč se, tady. Otoč se. Tady. Jo, tady, dobře, běžím. V tom to otevři, je to vevnitř. Je tam červený klíč, dobře, jenom jako, já mám bílej, jo, zatím, takže ten bílej vím, kam mám teďko použít, takže jo. Já vezmu ten červený. Jo, hele, já jsem použil ten bílej, tam mám tady fialovej. Kam s tím fialovým, ale? Jo, Pigina se tady spavnula znova, dobře. Jasný, takže já jsem, teď mám ten klíč. Aha. Taky dobrý. Fialovej tamhle můžu dát, ne, hele. Já se... Ten dám sem. Dostal jsem se na parkoviště na druhé straně, pro info. OK. A crowbar. Mám crowbar. Nice. Takže jdeme otvírat dveře. Jdeme to tady vidět. Otázka, kdy byl ten červený? Já myslím, že jsem ho tady někde viděl. Mám ho. Kde seš? Jo, pod za mnou. Tady. Jo, tam, jasný. A to je podle mě jenom, tam podle mě bude drill, si myslím. Teď by mohl být. Co tam je? Jo. Je tam drill, tak nice. Takže já jdu tady nahoru. Pokud po mě nepůjde Pigina. Já teda pomalu jistě budu otevírat furt neustále ty věci, kde budu moc ničit někoho, jo, jinak někoho, pak no. Tam máš ještě ty záchody a jde po tobě. Jdu udělat ty záchodky, otvírám. Tady další uhlí, na 100% by to uhlí potom budeme potřebovat na to, abychom rozpohybovali ten vlak. Je to možný, hele modrá, modrou tady mám. Okej, okay. Jo, mám bílej klíč, žlutý klíč mám. A ten vůbec třeba nevím kam. Tak modrej. Jo, ten vím kam, ten... Ty víš kam? Pod za mnou. Modrej, vidím ho. Tady. Dobrej. Dobrý, Pigina jde furt za tebou. Uhlí. Super, Pigina tam je, pozor. Je, ahoj. Já fakt, jo pozor, já vezmu drill, jo, a ten drill můžeme použít tady, hele. To ne! Uhlí se fakt dát bude hodit. Pak, teda. Super, hele, mě zabila, takže vzal jsem ten drill se dá použít, tam je, další možnost, kde to můžeš vydrillovat tady, jakoby nějaká knihovna nebo takhle. Jasný. Nevím. Hele, schválně. Dobrý, jo, to je zkratka. Aha. Jakoby ventilačka to je, je tady prosím tě magenta klíč. Oh, OK. Já teď tady pozbírávám nějak uhlí, abychom si to hodili na jedno místo. Aha. Hele, hodím když tak drill, hodím ho takhle mutáčko dolů a já jdu pro tu magentu ještě. Ať se nám nestane chyba, co se stala v předchozí Pigině. Chápeme, ano. Tak, jinak, ještě jsem taky někde viděl, myslím, že uhlí, ale teď nevím. Jinak mám takovouhle světle růžovou teda, jo, nevím kam s ní, pak mám ještě žlutý klíč tady. Pěkně jde po mně, taky dobrý. Pak potřebujeme světle zelený, tady na to koukám, na ten vlak. Ježišmarja, ne, kámo. Myslím si, že zrovna ten světle zelený bude právě... Tady mám ta Pigina je mega otravná. Je no, je to strašně otravný, že vlastně furt neustále za tebou někdo leze, to je úplně šílený. Stále furt nemůžu najít žádný ten růžový klíč, já jsem tady teďko prošel všechno už asi. A nevím prostě. Jako já hledám to třetí uhlí, který kam jsme dali a zase jde po mně Pigina. No, třetí uhlí já taky nevím, počkej, možná ho mám tady, já vím, že jsem ho možná viděl, jestli nejde tady náhodou. Ne, to je crowbar, to nic. Pigino! Bože. No tak. Žlutej a růžovej klíč máme a nevíme kam s ním. Jako, je to fakt divný. Tej. Jako prostě já fakt nevím kam to použít. Maximálně napadá, jestli nemůžem někam tady. Ne. To nikam prostě nevede, tak jako, what the fuck? To je zkratka, jasný. Možná, jako, počkej. Možná...
Jo, růžovej jsem použil. Mám další uhlí. OK. Kde máš ty uhlí všechny? Já mám tady dvě uhlí tady. Jo, tak na, vem si, já si vezmu tu žlutou kartu ještě. Vem si. Protože já nevím, ta žlutá karta je podle mě poslední věc, kterou můžem jako někam jako použít, ale prostě nevím, jo, zase už jde po mně, super. Nevím kam, jo, to dát. Bohužel jsem to zatím teda nenašel. Jo, potřebujem 4 uhlí, jak tady koukám. Takže to je otázka, kde je to další uhlí. To poslední. Já to uložím tady do té česty, tady u toho. A já jdu hledat. Dobře. No já budu hledat zase ten žlutý zámek, jako, protože já nevím, jako k čemu by to mělo být. No hledej. Tady. Ne, tady taky nic není. Mám uhlí. Nice. Máme všechny 4. No, teď už jenom najít prostě žlutý zámek. Použít přesně ho. Tak. Nebo to tady u toho? Ne, ty jsou kytičky, ale prostě nic tu jiného není. K čemu mi jsou kytičky podělaný? A zase už jde po mě pigina. No, tady jako asi těžko. Kde je ten žlutý, kde by mohl být žlutý zámek? Já vůbec nevím. Já už ho mám. Kde je? Pojď venku. Venku? Pojď ven. Ne, pojď sem. Neříkej mi, že to je tady za tím. Nebo v autě to je, jo? Jaj. No tak to by mě fakt jako nenapadlo teda jako. Máme zelený a já beru uhlíky a ty odemkni to, vezmi uhlí, jo. A já si nechávám drill. Uhlíky jsou tady. Jo. Tady. Kde? Ty truhle. Jo, nice, ok. Takže tohoto pryč, tak, ok. Kámo, dobrý, už jsem si říkal, že se to nějak buglo. Takže 4 kouly, jo, drill. Venku je drill. Jo. Nice. Já mám u sebe, protože jsem chtěl, abys to sebral. A teď teoreticky? Let's get out of here as fast as we can. Jak Sonic pojedem, the end. Nebo se Piggy navrátí. Ten zvuk. To je nice. No, lidi to bohužel nevíme, jestli se Piggy navrátí, protože momentálně tohoto je jediná mapa, která s Piggy momentálně zatím teda jako momentálně. Takže asi tak, doufám, že se vám velice líbilo, pokud máte like, pokud se nám podaří někde sehnat další mapu, další pokračování s Piggy. Tak to bude fakt super a my se uvidíme někdy příště, zatím, čus. Ahoj.